Přeneseno Tomáše Ouředníka. Dobrý den, od mikrofonu vás zdraví autor a moderátor pořadu. Lidé, kteří se narodí s určitým zdravotním omezením a potom na život nezanevřou a jsou přitom mnohdy úspěšnější než zdraví jedinci, tak by měli mít podle mě určitě velký obdiv. A právě proto dnes zaostřím na téma, jak se žije s handicapem. Exkluzivně ve studiu vítám jednoho z nejmenších a zároveň nejúspěšnějších Čechů, Tomáše Cikrta. Ten trpí od narození postižením, které se nazývá kostní dysplázie. Měří proto jen 139 cm. Tomáši, vítá vás. Dobrý den. Dobrý den. Tomáš Cikrt působil 4 roky jako ředitel odboru komunikace ministerstva zdravotnictví. Je také předním odborníkem na kauzu Diag Human. Napsal o tom dokonce knihu Krev a peníze. A teď také zdravím 29-letého Ondřeje Černého. Ahoj Ondro, vítám tě ve svém pořadu. Ahoj Tome, děkuji ti za pozvání. Ondra mimo jiné pracoval jako pomocní kavárník i prodavač. Zaměstnán byl také v chráněné cukrárně a dělal administrativní práce. Je absolventem 3leté obchodní školy a 3letého oboru zahradník v praktické škole při Jedličkově ústavu. A teď tedy zpátky k mému hlavnímu hostu, exkluzivně tedy Tomáš Cikrt. Jak je těžké Tomáši se prosadit mezi ostatními takzvaně zdravými lidmi s vaším handicapem? Tak vy jste to vystihl v tom, když jste řekl takzvaně zdravými. Všechno je relativní. Ale když bych měl přeci jenom říct jeden důležitý bod nějakého úspěchu v životě lidí s nějakým zdravotním postižením, tak je to vzdělání. Takže máte pocit, že pokud člověk má určitý handicap a má dobré vzdělání, tak má otevřený svět před sebou? Ano. Pokud opravdu chce a má to vzdělání, a vzdělání nemyslím jenom formální, že má třeba vysokou školu, ale že něco opravdu umí, tak to by v tom byl čert, aby nedokázal se prosadit. Já víceméně vím, že jste to měl tedy velice těžké. Jak moc jste musel na sobě pracovat, abyste dosáhl úspěchu, o kterých jsem hovořil na začátku? To znamená, že jste šéfoval na ministerstvu zdravotnictví tiskovému odboru. Musel jste pracovat o to víc, nebo by to přišlo třeba, i kdybyste byl zdravý? To nevím. Kdybych byl zdravý, možná bych dělal něco úplně jiného. My jsme se před začátkem toho pořadu bavili se s vaším kolegou, tak bych možná byl tanečník, já nevím. Ale já, když jsem šel na ministerstvo, tak to už bylo po nějaké dráze, konkrétně novinářské, už po té, co jsem vystudoval farmaceutickou fakultu, tak to všechno, co k tomu jakoby bylo třeba, to jsem položil dávno předtím. Jo. A teda, když bych toto měl v krátkosti zjednodušit, musel jste tedy opravdu pracovat na sobě více než ostatní vaši vrstevníci? Musíte mít něco navíc. Buď musíte být pracovitější, což není tak úplně můj případ, nebo třeba vyřídilku, což je můj případ, jo, čili co nevíte, to okecáte a podobně. Musíte mít něco, čím se prodedete dopředu, ale to nakonec platí pro každého, který chce něco v životě dokázat. Musím říct, milí posluchači, že Tomáš na mě působí velmi pozitivně, má opravdu nadšení. Viděl jsem pár pořadů s ním a teď i osobně tady ve studiu a před začátkem pořadu, je tedy velmi pohodový, přátelský. Jak vy to děláte, že jste takový pohodář? Tak něco mi nadělil pánbu určitě a potom já jsem měl v životě štěstí. Narazil jsem prostě na lidi, kteří ve mně tu pohodu utvrzovali, ať už to bylo doma, babička, rodiče, ať už jsem měl štěstí na spolužáky, jak v Jedličkově ústavu, tak potom v Bratislavě, na Vysoké. Já mám štěstí na lidi a potkávám, možná, že si každý tak trošku přitahujeme a vybíráme lidi, které potkáváme, a já potkávám lidi, kteří jsou také pozitivní a dobře naladění. Děkuju. A teď Ondra. Ondro, jak se na tebe dívají lidé, takzvaně zdraví, na to, že máš určitý handicap? Snaží se mě brát takový velký sem, i když najdou se takový, který prostě se kouknou a řeknou, je, ten vypadá jinak, než prostě by měl vypadat, jo, jako jinak než ostatní nejzdraví, jin já nenadělám. Co snažím ten postoj těch lidí brát takový, jaký je, i když snažím se většinou s tím smířit nějak, protože nepřekvapuje mě už dneska, když mě potká nějaký dítě, který mě nezná, že jo, s nějakým rodičem a řekne, je, ten pán má takový a takový tvar hlavy. A prostě to dítě, který třeba nechápe, nějaký 4letý, 5letý. Ty lidi by měli s tím dětem se zvolit, prostě, že na světě jsou lidi takový a takový, že jo, a prostě každý jsme nějaký.
A co máš, prosím tě, Ondro, za nemoc konkrétně? Už od nějakých 3 nebo 4 měsíců trpím epilepsií, i když posledních zhruba 10 let jsem bez záchvatů, což je pro mě docela hodně pozitivní zpráva. To je přidružení k tomu, k té epilepsii, ta špatná chůze nebo horší chůze. Taky mě chovají spíš jako ke zdravímu, protože ono na mě ani pořádně v dnešní době už není nic znát, že jo. Horší to bylo, když jsem byl mladší a menší. Jenomže teď už se zase situace změnila, jak se mi taky změnil, že jo, takže teď už toho tolik na mě není znát. Znám tvoji aktuální situaci, že nemůžeš bohužel najít práci. Jaké tedy máš zdravotní omezení v práci? Co se konkrétně tebe týká? Neměl bych vůbec dělat nějaké výškové práce, protože za prvý dřešek mám hrozný stát, to je jedna věc, a hlavně zdravotní věc druhá. A hlavně nic prostě fyzicky nemáhavýho. Bavilo by mě cokoliv, co se týká třeba administrativy, anebo jakákoliv práce v kolektivu s lidma v kavárnách nebo v cukrárnách. Tomáši, vy jste strávil také, jak jste říkal na začátku, už pár let vědečkově ústavu, stejně jako Ondra. Jak toto období, jak na to vzpomínáte, jak to vnímáte? Tak přesto, že to byla doba nesvobody v době komunismu, no tak já vzpomínám na Jedličku v ústav v dobrém. A vzpomínám na něm v dobrém právě pro lidi, kteří tam pracovali. Pracovali tam vychovatelé, kteří měli děti skutečně rádi. A já se dodnes třeba stýkám s Tondou Hermanem, který je tam ředitelem škol. To je úžasný a báječný člověk, který se nezměnil ani se změnou režimu a pořád v tom ústavu pracuje a pořád se děti mohou spolehnout na to, že je má skutečně rád. A kolik let se tam dohromady strávilo? No tak já jsem taky chvíli byl v Kojeňáku, byl jsem v Brněnském ústavu, v mateřské školce 8 let, v Jedličkové ústavu v Praze a pak jsem byl 4 roky v Bratislavském ústavu pro tělesně chybných. Vím, že jakoby rodiče to vnímali tak prostě, že, to, že jste potřeboval péči zdravotní. Vy to tak také vnímáte, pokud mám dobré informace. Jste trošku nad věcí tím pádem, je to tak? Myslím, že jo. A samozřejmě dnešní doba je jiná a s takovým typem postižení, asi jako mám já, dneska není nutné být v ústavu, protože i společnost se změnila, případná péče zdravotní je taky jinak dostupná. Ale v té době, já to nemám našim za zlý, jo, pro mě to byla dobrá životní zkušenost. A když byste měl v jedné větě říci, co všechno vám dal Jedličku v ústav, co by to bylo? Dal mi především schopnost orientovat se a žít v tlupě mezi mnoha lidmi a to mi pak strašně pomohlo, když jsem například byl tím mluvčím a pohyboval jsem se trochu v politice, v televizi, tak jako tam, kde jiní jaksi se neumí si najít cestičku v davu, tak já jsem byl vytrénován. Takže vám takové to sociální cítění nebo sociální ano, komunikace ano, vám přesně, nedělala žádný problém? Přesně. Jo, já jsem pak o tom přemýšlel, že třeba samozřejmě nebyl jsem tak dobře připravený třeba na vysokou školu z hlediska studií, jo, protože ty ústavy přeci jenom, byly tam vynikající učitelé, ale prostě třeba tam byla menší konkurence těch dětí, takže člověk se nemusel tolik snažit a těžko jsem to doháněl. Možná dodnes doháním, že neumím některé věci, které se naučí člověk, když se učí třeba společně se svými rodiči. Ale vynahradilo mi to plně právě ta schopnost naučit se žít v té tlupě, ta sociální dovednost. Ondro, a co tobě dal ten Jedličkův ústav, takzvaná jedličkárna, co konkrétně? Neměl bych vůbec dělat nějaké výškové práce, protože za prvý dřešek mám hrozný stát, to je jedna věc, a hlavně zdravotní věc druhá. A hlavně nic prostě fyzicky nemáhavýho. Bavilo by mě cokoliv, co se týká třeba administrativy, anebo jakákoliv práce v kolektivu s lidma v kavárnách nebo v cukrárnách. Dalo mě hlavně to, že jsem měl možnost poznat spoustu výborných lidí kolem sebe, s některými z nich se potkávám do dneška. Dalo mi to možnost vzdělávat se, což že vzdělání je pro lidi s handicapem v dnešní době potřeba. Základním vzděláním se práce blbě hledá, jedličkárna mi dala i možnost trošku se osamostatnit, což jako je taky v dnešní době fakt potřeba. A jakou práci jsi dosud dělal, co máš za sebou?
jsem dělal třeba kavárně na Karlíně, kde prostě mě ta práce bavila, byl tam úžasný kolektiv lidí, při studiu jsem byl i na praxích v třeba Českých motocyklových novinách, kde prostě mě to taky hodně bavilo a zaujalo. Některýma lidma z těch praxí, kde jsem byl, se třeba potkávám i dneška, nebo jsem následně v nějakém kontaktu, ať už přes telefony nebo přes maily. Tomáši, už jsem říkal na úvodu, že jste byl 4 roky šéfem odboru tiskového na ministerstvu zdravotnictví. Jak na toto období, které bylo určitě náročné, vzpomínáte teď? No, ono bylo trošičku kratší, bylo jenom 2,5, protože přece jenom v politice ten čas letí rychleji. Ale lidé to tak vnímají, jako že jsem tam byl déle a dokonce dodnes se mnozí diví, že už nejsem na tom ministerstvu, já už tam nejsem 5 let. A co mi nejvíc dalo, poznání toho, jaká je česká politika, je velice přízemní, taková jako nezasluhující si tu úctu a pozornost, jakou mají možná občané přes televizní obrazovky. Na druhou stranu, ale nejsem odpůrce toho současného nějakého politického systému, prostě takový jsme, takový je celý národ, takový jsou politici. A dalo mi to možnost setkat se s mnoha velmi zajímavými, chytrými lidmi. A jaké období bylo nejtěžší úplně, když jste spolupracoval s ministrem Julínkem? Co jste museli řešit, co vás třeba hodně trápilo a nemohl jste pro to vůbec nic udělat, nebo to nešlo? Vyloženě takovou to krizovou situaci si nepamatuju, ale jsou věci, které neovlivníte. Když se objeví v nemocnici, jako za našeho působení, takzvaný heparinový vrah, tak to je věc, kterou ten ministr neovlivní, nezodpovídá za ní, přesto všechna média, lidé očekávají, co k tomu ten ministr řekne. To je taková, bych řekl, zajímavější nebo náročnější věc. Takže jste byl takový krizový tiskový mluvčí třeba v tomto případě? V tomto případě přímo ne, protože to šlo trošku jinými cestami, ta komunikace, respektive tam nebylo třeba se ministra zastávat, ale samozřejmě já jsem třeba se stal pak dokonce symbolem toho prosazení zdravotnických poplatků, to protože já mám ve zvyku, když už něco, tak prostě zatím stát a argumentovat a s lidma diskutovat do nekonečna. A to mi tak nějak přischlo, takže když ještě dnes potkám nějaké lidi na ulici, kteří se chtějí se mnou bavit, tak to začíná dost často, nebo končí poplatky. A máte pořád stejný názor na ty poplatky, nebo jste se třeba trošku změnil ten postoj k tomu? Ne, určitě ne, mám pořád stejný názor a domnívám se, že lidé musí aspoň část peněz vytáhnout ze své kapsy, aby si uvědomili, jakou službu, jak hodnotnou dostávají. Fungovalo to ve všech jiných zemích a pokud to nebylo někde zrušeno politicky, tak to funguje dodnes. To, co přijde jednou, když nebudou poplatky a neudělá se reforma, bude, že lidé budou platit daleko vyšší peníze přímo ze své kapsy. Takže nás teda čeká všechny pacienty jakoby ještě horší období? No, jestli politici se budou tvářit, že je všechno v pořádku a že to perpetuum mobile bude, že pojede dál jen tak samo o sobě, tak nás čekají horší časy, protože bude činnáletím více lidí potřebovat zdravotní péči, činnáletím starších lidí bude potřebovat víc zdravotní péče a nebudou na ní peníze, to je jednoduché. A právě to je ti ten správný okamžik pro písničku na přání. Tomáš Cikr si přál song od americké jazzové zpěvačky Ellie Fitzgerald. Já jenom připomenu, že za svůj život napsala a naspívala stovky oblíbených písní, patřila po více než půl století mezi nejpopulárnější jazzové zpěvačky ve Spojených státech a během svého života obdržela 13 cen Grammy a vydala více než 40 alb. A má hvězdu na hollywoodském chodníku slávy. A jenom pro Českou republiku vystupovala také v Praze, a to v roce 1969. Tomáši, proč teda zrovna písnička od Ellie Fitzgerald? Protože Ella Fitzgerald, když zpívá, tak je to jako, kdyby vás hladila po vlasech. Je to pohoda, je v tom taková moudrost, je to nesmírně příjemný hlas. A já budu rád, když si ho posluchači užijí se mnou. Takže Ella Fitzgerald a její Love is Here to Stay. Příjemný poslech. Our love.
love is here to stay. Not for a year, but ever and a day. The radio and the telephone and the movies that we know may just be passing fancies, and in time may go. Stále posloucháte pořad Zaostřeno Tomáše Úředníka, který se dnes věnuje, jak se žije s handicapem. Exkluzivně ve studiu je jeden z nejmenších a zároveň nejúspěšnějších Čechů, Tomáš Cikrt, který měří pouhých 139 cm. A také po telefonu můžeme hovořit s Ondrou Černým. A teď se tedy vrátíme k práci, na které jste tedy pracoval, pokud mám dobré informace, 3 roky. Jedná se o knihu, která se týká největší kauzy ve zdravotnictví, a to takzvané Diag Human, kauzy Diag Human. Napsal jste knížku, která se jmenuje, Tomáši, Krev a peníze. Jenom v krátkosti řekněte, co v té knize je. V té knize je celá historie té kauzy a vlastně tím pádem i historie posledních 20 let českého zdravotnictví. A když bych měl říct jednou větou, tak prostě na začátku byla snaha českých lékařů a jednoho ministra zdravotnictví Martina Bojara ochránit krev českých dárců krve před kšefty, které by mohly ohrozit pak bezpečí našich pacientů. A kdo tedy má pravdu? Mají pravdu spíš zástupci firmy Diag Human, nebo spíš tehdejší ministr?
Tak já jsem přesvědčen, a nejen přesvědčen, ale na základě studia faktů, dokumentů, výpovědí, že jednoznačně postupoval správně tehdejší ministr Martin Bojar. A vlastně ta kauza, samotná kauza Diag-Human, tedy že někdo chce získat na státu jakési lidově, řekněme, odškodné za to, že se mu nepovedly nějaké obchody, nemá vlastně se samotným Martinem Bojarem nic moc společného. To bylo pak uměle dáno dohromady. Martin Bojar dávno už nebyl ministrem, když vznikla v roce 96 samotná kauza. Jedná se o velmi velké peníze, o miliardy korun. Kolik tak zhruba je ve hře miliard? Té arbitráže, myslím. Já doufám, že už ve hře nejsou žádné miliardy, že ta arbitráž letos skončila, skončila vítězstvím českého státu, ale kdyby byl býval stát prohrál, tak by mohl přijít až o 12 miliard korun. Vím, že to rozhodnutí tedy padlo, každá ta z těch stran si to vysvětluje podle svého, to znamená, jaký vy osobně na to máte názor, jaký verdikt je tedy správný, jak to interpretovat to soudní rozhodnutí? No, přestože každá strana si to vysvětluje jinak, tak pravda může být jenom jedna, já jsem přesvědčen, že je na straně státu. Arbitráž skončila, arbitři řekli, že všechno, co se stalo po roce 2002, čili rozhodnutí předcházejících arbitrů jsou v podstatě neplatná a že stát už nemusí platit nic. On zaplatil 327 milionů v roce 2002, ale ty miliardy dnes už platit nemusí. A jestli se to nelíbí té firmě, tak se může odvolávat u nějakých soudů a já jsem přesvědčen, že neuspěje. Ono právě ministr Bojar napsal tehdy o té firmě Diag-Human, že jsou nějaké nesrovnalosti v té krevní plazmě. Je to tak, ten počátek? Ministr Bojar nenapsal o Diag-Human, ale o firmě Koneco, která se pak přemalovala nebo přejmenovala na Diag-Human, napsal partnerovi v zahraničí, firmě dánské, firmě Novo Nordisk, že tento partner není považován u nás za solidního, to Koneco. A k tomu měl pádné důvody, já to v té knížce všechno zdůvodňuji na mnoha stranách, co byly ty důvody. Mimo jiné třeba nelegální obchodování s zakázanou látkou z jižní z jihoafrickou zemí. Jo, čili on na toto měl právo, nevěděl, že Koneco je to samé jako Diag-Human a pak to bylo teprve o několik let později uměle propojeno a uměle vznikla tato kauza. Tomáši, kolik lidí se v té kauze objevilo, kolik ministrů a kolik lidí obecně v tom jakoby má v uvozovkách prsty? No vlastně nějakým způsobem se toho dotkl každý ministr, což je dneska už 20 ministrů zdravotnictví, protože oni se poměrně často mění, to je takový náročný rezort. V té knížce popisu více než 90 různých lidí a jejich zapojení v celé té kauze. Málo platné, trvalo to 20 let, šlo o obrovské peníze, takže týká se to mnoha lidí. Určitý vliv tam také měli spolupracovníci nebo pracovníci STB a kontrarozvědky. Jakou roli tam hráli? To je to, co mě nejvíc šokuje, že vyjde knížka, ve které se v té mé knížce se ukazuje na konkrétní propojení s bývalou státní bezpečností, s vojenskou kontrarozvědkou a dneska už to nikoho moc nevzrušuje, protože žijeme v době, kdy se všechno nějak relativizuje. Ale tam jsou velmi silná propojení. Já uvedu jenom jedno. Generál Cyril Ohrablo byl velitelem vojenské kontrarozvědky po roce 68, čili to opravdu musel být hodně bezcharakterní člověk, protože po invazi ruských vojsk tady dělal pořádek v armádě. A tento člověk a jeho dcera a jeho syn byli určitý čas rozhodujících orgánech společnosti Diag-Human. Ve své knížce, četl jsem tedy úvodní rezimé, tak odkazujete na 170 nejzajímavějších dokumentů. Co to je za dokumenty? Jsou to dokumenty, které jsem získal převážně od lékařů, kteří si zachovali své archivy. Pak něco jsem získal od lidí, kteří věděli, že se tím zabývám. Něco i podle zákona 106 archivu ministerstva zdravotnictví. A shromáždil jsem dokumenty, které si lidé můžou najít na internetu, na stránkách anikorunu.cz. Můžou se sami udělat obrázek o té kauze, podívat se, jak ten dokument vypadá, co se v něm píše. A ta knížka jim návodem, co který dokument říká. Já jsem se před vysíláním od vás dozvěděl, že jste tu knihu vydal úplně sám. Jak je těžké vydat takovou knihu, která možná plno politikům nevoní? Jak je to těžké v České republice? Je to velice těžké a velice krásné. To znamená, jakoby říkal jste, že máte obrovskou radost z toho, že si můžete psát, co chcete, vydávat, co chcete, je to tak? Ano, je to tak, ale musíte samozřejmě najít přátelé a podporovatele, kteří vám s tím pomohou, jo? Protože to samozřejmě knížka něco stojí, ale na druhou stranu máte pak absolutní svobodu, že to, co jste zjistil, tam skutečně napíšete a nikdo vás neomezuje.
Ondro, stačí ti současný částečný invalidní důchod? Vím, že sice žiješ u rodičů, ale přesto se zeptám, nemáš třeba existenční problémy? Plánuješ v budoucnu, že by si se mohl třeba odstěhovat od rodičů? Případně, jak to v budoucnu budeš řešit, respektive s kým to budeš řešit? Tak zatím ne, ale tak jako já se bojím, že brzo na ty existenční problémy možná i dojde, ale nevím kdy, že jo. Já si spíš myslím, že finančně bych to asi neutáhl zatím, takže odpovídám to odpovědí spíš ne, ale spíš by asi poradilo a pomohlo příbuzným způsobem, protože s ním mám dobrý vztahy, takže uvidíme, no. Tomáši, vy jste také autorem knížky Příběhy léků. Ta se dá zdarma stáhnout na internetu. Vy říkáte o tom, že doktorovi jít naslepo je sázka do loterie. Jak si to mám interpretovat? Jak to mají posluchači chápat? To jsou dvě různé věci. Já jsem říkal, že když v nějakém rozhovoru, že když já jsem nemocný, tak díky tomu, že léta působím v zdravotnictví, živil jsem se jako zdravotnický novinář, tak vím, kam se obrátit. Běžný pacient se musí chovat jako někdo, kdo si vybere lístek v loterii, protože nám chybí dostatečné informace o kvalitě jednotlivých lékařů, jednotlivých zdravotnických zařízení. Protože z nějakého poměrně iracionálního důvodu jsou jakoby tajná. A jo, to je to, co jsem myslel tím. A pokud jde o tu knížku o lécích, tak tam zase ukazuji, že sice lékaři jsou bezvadní odborníci a předepisují nám léky v nejlepší víře, ale my sami máme největší zájem na svém zdraví a my sami bychom se měli ptát, na co který lék máme, protože těch léků užíváme příliš mnoho najednou, zejména seniori. Takže to je o tom, aby se aktivně posluchači snažili dozvědět se co nejvíc informací a jakoby kontrolovat ty lékaře, kontrolovat víceméně. Prostě s nimi spolupracovat na svém zdraví. Na bázi takové dokonce, když to přeženu, expertní úrovně, rovnocenné partnerské expertní úrovně. Lékař je expert na diagnózu, léčbu nemoci, ale my jsme experti na své tělo. My s ním trávíme 24 hodin denně. Já právě mám zkušenosti osobní i od kamaráda, že občas, když člověk řekne, že má nějaké problémy zdravotní, tak kolikrát ty lékaři jakoby říkají, že si skoro vymýšlíte, tak to je právě občas problém s těma lidma, že se nedohodnete víceméně. Ano, potom je třeba hledat jiného lékaře. To je pravda, ale občas jste v takovém stavu, že bohužel nemůžete to udělat takhle, tímhle způsobem. Samozřejmě, někdy to nejde, ale prostě jinou možnost, než zase my sami sebereme poslední zbytky sil a najdeme si toho lékaře, který nám věří naše potíže, protože to je strašně důležité, ta důvěra mezi pacientem a lékařem. Co v té knížce tedy, jakým způsobem tam navádíte, jak radíte těm čtenářům té vaší knížce o těch lécích? Když to velice zjednoduším a půjdu na konec všech těch rad, tak řeknu ptát se. I samozřejmě senior není expertem na léky, ale zase na druhou stranu ví, co mu ty léky dělají. Ví, že ho bolí žaludek po tom a tom léku. Ví, že po tom a tom léku se motá nebo spadne. Má se ptát, pane doktore, opravdu tento lék potřebuji. Nemohli bychom ho nějak vyměnit, nemohli bychom snížit počet těch léků a tak dále. Tím ptaním se dá zachránit strašně moc. Ostatně, i když je člověk v nemocnici, tak se doporučuje, ptejte se. Strašně tím zvyšujete bezpečnost toho pobytu v nemocnici. Ondro, co bys si chtěl do budoucna dělat? Máš nějaké konkrétní cíle, plány? Najít si pěkný bydlení, najít si pořádnou babu, nebo nějakou ženskou, takhle spíš, a být úplně nejšťastnější člověk na světě, jenomže to se mi asi v nejbližších několika letech možná podaří, možná nepodaří, nevím. Tak jako nějakou práci bych si chtěl najít, jenomže prostě v dnešní době zdravý člověk chce hledat práci, no tož mi jako osoby se zdravotním postižením. Jak byste Tomáši třeba poradil Ondrovi, jak by se měl teď chovat, něco umí, něco už prožil a přesto má problémy na trhu práce, kam by se případně mohl obrátit nebo eventuálně kam tedy zajít? No, to bych si tak úplně netroufal. Předně musím říct, že Ondra to má v hlavě naprosto srovnaný a je vidět, že není on ten, kdo by potřeboval poradit. Spíš je to na straně toho státu, který tu sociální podporu i pracovní podporu orientuje příliš široce, kde komu za nejasných podmínek a neumí to nasměrovat a nacílit přesně tak, aby lidé tak šikovní a vnímaví, jako je tady kolega Ondra, se k té práci dostali. Jo, tady je někde systémová chyba. Takže omlouvám se, já Ondrovi neporadím, protože myslím si, že on si v rámci toho systému, který není dobrý, umí poradit sám. A kdyby tedy, jak ten systém by se teda měl změnit, aby to bylo přijatelnější pro lidi, kteří mají handicap určitý?
No ne, tak na to určité recepty jsou a spíš jde o to, aby se k kormidlu dostali lidé, kteří se nebojí udělat nějakou změnu, že? Tady se sice dělala sociální reforma, ale trošku postavená na hlavu. Prostě ten systém musí umět dát například, když dávky, tak velmi úzké skupince, říci, máme tu maminky se zdravotně postiženým dítětem, tak tím nemůžeme krátit příspěvky, těm ty příspěvky musíme zvětšit. Pak tu máme celou řadu zdravých lidí, kteří z nějakého důvodu nepracují. Řešme to, že nepracují a nepřesouvejme na ně ty dávky. A potom samozřejmě u lidí se zdravotním postižením je třeba nějak ta pracovní místa podporovat. Ať už dotacemi, přestože já nejsem velký příznivce dotací, tak možná spíš podporou těch podnikatelů, kteří jim práci nějakou nabídnou. Jo? A tady myslím si, že taky je ještě velký prostor. A jaká země v zahraničí nebo v blízkém okolí je podle vás takovým vzorem pro Českou republiku, kam bychom měli směřovat? No, o tom bych si nedělal velké iluze. Víte, ono dneska všechny země se nějak s něčím potýkají. Navíc já spíš se orientuji v těch zdravotních systémech, kde vám klidně řeknu, že dobrým příkladem je Nizozemí. A nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že i v té sociální oblasti. Ale Nizozemí je samozřejmě mnohem bohatší stát. Ale začíná to od toho, jak se občané chovají k tomu státu, jak se chovají k tomu, co je veřejné a společné, a dokonce jak se chovají, tam je protestantská tradice, takže oni jsou šetřiví a tak dále. A tohle nám trošku chybí. My musíme začít od. My prostě tu nemáme Holanďany, takže my se darmo budeme dívat do ciziny. My sami se musíme nejprve změnit. Tak to asi souvisí také s tím vývojem naší společnosti před revolucí, ano. Po revoluci, je to tak? Určitě, určitě. Tak Ondro, já se s tebou loučím, děkuji ti za tvůj čas a měj se hezky. Děkuji ti za pozvání a budu se těšit, že se to někdy slyšíme. A Tomáš Sikert tedy teď na závěr vám posluchačům řekne nějaké sdělení, nějaké motto, kterým by vás mohlo potěšit, případně pozbudit. Čím jsem starší, tím víc mi říkají nebo mě oslovují drobnosti života. Takže já bych každému řekl, jestli dneska je mu smutno, jestli se mu něco nedaří, že zítra bude zase nový den a možná, že zítra ho to štěstí potká. Aby se každý těšil na to, co přijde. Ještě jednou vám, Tomáši, děkuji za váš čas, že jste přišel do studia osobně. Já děkuji za pozvání. Tak to byl skutečně závěr pořadu Zaostřeno Tomáše Úředníka. Já vám tedy děkuji také za pozornost, milí posluchači, a těším se s vámi příští týden opět naslyšenou. Zaostřeno Tomáše Úředníka.